Krásné nedělní dopoledne vám přeji. Na Primě a CNN Prima News sledujete Partii. Já vám za to děkuji. I dnes pro vás máme 2 hodiny politiky. Dnes je nejvyšší. Naše pozvání do tohoto pořadu vůbec poprvé přijali premiér a lídr nejsilnější opoziční frakce. Zatím se to nestalo ve formátu jeden na jednoho ani v tomto volebním období, ani v tom minulém, kdy byly role obou pánů otočené. Vy jste se u jednoho stolu sešli už pátek. Na Hradě pozval vás pan prezident, slíbil to voličům. Vy jste řešili zahraniční. A vaším řešením, tak aby si je diváci voliči mohli porovnat, protože o tom i dne víme všichni, za cenovou stabilitu je zodpovědná Česká národní banka, ale připouštíte si, že za to mohlo a stále může být potenciováno i vašimi politickými rozhodnutími, pane premiér. Ekonomové říkají, když říkáte rozhazovačná politika za vlády Andreje Babiše za covidu, oni k tomu přidává pro skoro každé dítě plošné zastropování energií a tak dále. Proto mě zajímá, jestli si připouštíte i chyby své. Já vám nechci skákat do řeči, ale k té mé otázce, jestli si připouštíte některé chyby. Ekonomové se shodují, že to byla i politika. Pane předsedo, když jsme se bavili o inflaci a proinflačních krocích vlády, které vy si nepřipouštíte, ale já přidám ještě jednu, kterou vám ekonomové vyčítají společně. A to jestli není to pravda, že všem, protože lidé s nižšími podprůměrnými příjmy často žádné daně neplatí. Tak superhrubé mzdě, respektive ke snížení daně z příjmu, vy jste slíbili. Promiňte, vy jste slíbili. Nebylo to v návrhu zákona, to údajně technicky nešlo, ale bylo to v důvodové zprávě. Pánové, děkuji, pojďme na ta vaše řešení. Pojďme se podívat na rozpočet, na něm je to dobře vidět. Za prvních 5 měsíců tohoto roku skončilo miliard na valorizaci, 50 miliard emisní povolenky. Pan ministr Hladík říká, že to nemůže, prostě, že to nemá jak dostat, aby se to dalo použít jako výdaj rozpočtu. Státní fond právo řekla, že je 100% přesvědčená, že se to nepodaří udělat. Co budete jako nejsilnější strana v poslanecké sněmovně chtít po vládě ve vztahu k rozpočtu? Říkal, že to zatím budou projednávat ve vládě. Já nechám pana premiéra na to reagovat. Budu se na to ptát, ale mě zajímá, co vy budete. Pojďme tu debatu trochu posunout, ať to není kritika a vzájemné osočování. Moment, pane Babiš, vy jste tady řekl, že pan ministr dám prostor grátci, ale já jenom doplním to číslo. Když se bavíme o tom, že je rekordní deficit. Jenom ještě zůstanu u té valorizace, ať už se nevracíme do minulosti. Nevím, nakolik je to pro naše diváky přehledné, omlouvám se, ale příští týden už má sněmovna jedna. Pane Babiši, nemáte na to žádný vliv. Pane Babiši, reagoval jste na to. Teď musím nechat reagovat pana premiéra, ale tu otázku prosím položím za malou chvíli. Pane premiére, to jsou vteřinu. Pane premiére, to jsou vaše předvolební voliči vnímají a otomickou stranu. Vy jste přece mohli říct, my ten slib nedodržíme, my ho porušujeme, protože, ale to jsem od vás neslyšel. Ano, protože. Neslyšel jsem to ani od pana Stanjury. Na to ptát, pojďme k tomu konsolidačnímu balíčku. Pane premiére, vy jste slibovali absolutní jednotu, když jste ten balíček a ta opatření představovali na té dnes už legendární tiskové konferenci. Nepřišli jste ale už do fáze, že vaši ve své kombinaci sníží již dnes nedostatečný objem finančních prostředků na platy zaměstnanců vykonávajících službu. Uvedl to v tom připomínkovém řízení. Procentně v této podobě nevím, říká pan Stanjura minulý týden. Co je tam možné za změny? Jste pod tlakem různých zájmových skupin, jste pod tlakem odborů, bude se něco měnit? Jsou zhruba 50-50 s těmi novými daněmi, není to 2/3, to je v roce 2024, za součet těch 2 let je to skoro 50-50. Sledujete Partii, já budu ráda, když budete sledovat dál. Petr Fiala i Andrej Babiš se mnou zůstávají ve studiu.